Ještě než vám něco začnu říkat o té technologické úpravě, tak bych se rád dostal k představení projektu RENS, neboli horninového prostředí a nerostných surovin. Jehož hlavním cílem je výzkum, sledování a vyhodnocování stavu horninového prostředí v České republice, různá kategorizace ložisek a nejenom tohleto, je toho mnohem víc. A samozřejmě také monitoring geologických rizik. Tyto informace potom jsou poskytovány státní správě, ale i odborné a laické veřejnosti. Ten projekt je rozdělen do 4 hlavních výzkumných témat. Moje téma jsou nerostné suroviny a téma podzemní voda v krasu, rizikové geofaktory ohledně sesuvů a i ohledně podolovaných území jste mohli vidět v poustrové sekci. Takže já se teda budu zabývat tou jedničkou, těmi nerostnými surovinami. Základní otázka, proč vlastně je kladen takový důraz na nerostné suroviny, odpověď je jasná, protože pokud máme dostatečné množství nerostných surovin, je to dobrý základ pro úspěšnou ekonomiku, ekonomický rozvoj každé země, což teď vidíme třeba u kritických surovin v rámci Evropské unie, jakým způsobem se řeší ta urgence ohledně získávání těch nerostných surovin. Nerostné suroviny mají v RENSu 3 hlavní výzkumná témata. Taková průběžná práce je soustavná aktualizace dat po celé České republice, což znamená kategorizace ložisek, znovu přezkoumávání jejich zásob, propočty. Jelikož se mění i cena některých komodit na trhu, tak z toho vyplývá, z toho pak vypadávají data, jestli ta ložiska případně by mohla být těžitelná nebo ne, se ziskem a tak dále. Výzkum nově zjištěných výskytů kritických surovin, to je prognozování. Máme teď několik potenciálně zajímavých lokalit právě díky té potřebě po těch kritických surovinách. A studium mineralogických a geochemických, fyzikálně-chemických vlastností kritických surovin a technologie úpravy, což je to moje téma, které vám dnes představím. Nejdříve se podíváme, protože laterity jsou v tom názvu, co to vlastně ty laterity jsou. Tady vidíte takový profil idealizovaný lateritem. Laterity jsou zvětraliny, které vznikají zvětráváním tmavých hornin. Nebudu vás tím zatěžovat, úplně kterých, ale ty minerály, které se nacházejí v těch tmavých horninách, jsou například olivíny, pyroxeny, amfiboly, granáty, které můžete znát. A právě na těch tmavých horninách vznikly i laterity z křemže. A ta vertikální jako kategorizace je taková, že u povrchu vzniká železnými minerály bohatá krusta, pod tím limonitový horizont, saprolitový horizont a potom částečně zvětralá matečná hornina a nezvětralá. Když se pak podíváte na tu tabulku vpravo, tak zjistíte, že se velice mění chemické složení a to chemické složení odráží i různé mineralogické složení. Já se zabývám v tom svém výzkumu tou nejchudší vrstvou a její technologickou úpravou, takže tady vidíte, že z těch kovů je tady více než 50% železa a velmi nízké koncentrace niklu a kobaltu. Naopak, železo s hloubkou klesá, hořčík, nikl, kobalt s hloubkou rostou. A největší koncentrace, takové ty ložiskové, ty, co by zajímaly potom ložiskové geologii, tak ty jsou v tom saprolitovém horizontu. Kde pak se to ložisko křemže nachází, kde jsem prováděl odběry vzorků pro své technologické práce, tak zhruba 10 kilometrů jihozápadně od Českých Budějovic a je rozdělena do 8 dolových polí, které jsem všechny prošel, ale ovzorkoval a odebral jsem materiál ze 3. Vám pak řeknu z jakých. Minulý rok vyšel podle Evropské komise seznam kritických nerostných surovin a tady červeně jsou označené ty, které se nacházejí i na ložisku křemže. Samozřejmě nikl kobalt, to je i v tom názvu. Pro nás překvapivě i cer, který je součástí minerálu, který se jmenuje monazit. To vám potom ještě taky pak ukážu. Takhle vypadají odebrané vzorky, není to nic hezkého, to jsou také zrzlé, rezivějící kusy, prokřemenělé.
kde tedy dominuje křemen, limonit, což je oxid železa, a smektit, což je jílový minerál. Odebírány byly z povrchu do 50 cm hloubky, úlomky mají 4 až 20 cm a za normálních okolností ještě třeba před 30-40 lety by se jednalo o odpadní materiál, protože je velice chudý. Je chudý niklem, kobaltem, železem, všemi vlastně minerály nebo surovinami, které by nás mohly zajímat. Ovšem změnilo se paradigma ohledně těžby a teď i takovýhle materiál je nutné umět zpracovat tak, aby to nebyl odpad, ale naopak surovina. Odběry byly prováděny na lokalitě Perk, Červený kopec, Bohouškovice a data, která vám ukážu z toho technického výzkumu, tak jsou z lokality Bohouškovice. Jak taková technologická práce začíná? Začíná drcením a sítováním materiálu. Ono je to banální, triviální, ale ukázalo se i v tomto případě, že dobrá předúprava před samotnými technologickými pracemi je velice důležitá. Nejdřív bylo ten materiál dvoustupňově drcen na čilisťovém drtiči, potom za použití uvedených sít vzniklo 5 frakcí, přičemž ta nejjemnější pod 0,1 obsahovala násobně vyšší koncentrace všech těch prvků, co nás zajímají, než ty zbylé frakce. Tato frakce 0,1 a jemnější tvoří zhruba 15 až 20 % celkového objemu horniny. To znamená, že pokud se zaměříme na tuhletu, kde toho je zdaleka nejvíc, tak se pořád bavíme o maximálně 1/5 celkového objemu. Zvýšené koncentrace dokládá i tahleta tabulka u zmíněných nebo uvedených prvků chromu, železa, kobaltu, niklu, zinku a arzénu. Vidíte tady ten žlutý sloupec, je ta nejjemnější frakce. Směrem doprava je ta frakce hrubší a vlastně de facto vidíte klesající tendenci u těch koncentrací vybraných kovů. Nejúčinnější metodou, jakým způsobem oddělit kovy od té hlušiny v uvozovkách, tak je magnetická separace. A tady ještě uvedu, že jsou dva typy pro tu jemnou frakci pod 0,1 mm. Se bavíme o magnetické separaci za mokra v suspenzi. Naopak pro ty zbylé, pro ty 4 další kategorie, se bavíme o suché magnetické separaci na páse. Tohle je důležitý rozdíl, protože preferovaná metoda pro nás je ta suchá, ovšem nejvíce toho v té jemné části, jemné frakci, a tam bohužel musíme s tou vodou počítat pro to oddělení. Ta magnetická separace probíhala pomocí magnetického separátoru na suspenze od firmy Solau, který vám pak ukážu na další fotce. Tady je výhoda, že si můžeme volit magnetickou indukci od 0,15 do 1,2 Tesla, což se ukázalo jako velice, velice vhodné pro nás, ta kombinace těch indukcí. A do toho si ještě můžeme volit jemnost té matrice, buď jemnou, středně hrubou nebo hrubou. To se zase samozřejmě odvíjí od toho, jak moc jemný je ten vstup. Takhle vypadá ten separátor. Samotný tady vidíte v průzoru, jsou tady po straně magnety dva. Tady tím způsobem můžeme oddalovat a tím měnit vlastně tu indukci. Uprostřed je takováhleta kazeta, tam je teda otočena o 90 stupňů a tato kazeta té matrice obsahuje takovouhle drátinku, tomu se teda neříká drátinka odborně, ale to je takový náš technologický žargon, takže tato drátinka může být buď jemná, střední nebo hrubá. A ten princip funguje tak, že pomocí hadic a čerpadla je přiváděná suspenze do tohoto magnetického pole, do té kazety, a jelikož ta drátinka je taky zmagnetizovatelná, tak na ní potom zůstávají ty magnetické minerály. Potom pod tlakem zase projde už nemagnetická, vlastně vyčištěná ta suspenze od té magnetické frakce. A potom po vypláchnutí máme tedy magnetickou a nemagnetickou suspenzi. Teď se dostáváme k výsledkům. Vždycky tady mám napsáno, pro které kovy se to týká, to jednotlivý výsledky. Měřilo se teda při maximální intenzitě 1,2 Tesla na hrubé matrici.
Vidíte, že hliník, chrom a mangan mají relativně nízké vstupní koncentrace. Ty jsou samozřejmě ještě snížené v nemagnetické frakci a vyletí v tom magu na třeba 3- až 4násobek v některých případech. Ta bilance, tady není uvedená, ale řeknu vám ji, magnetická frakce 3 až 5% celkové bilance, 97 až 95% je v nemagu. Samozřejmě ten nemag se přečišťuje, není to tak, že bychom to jednou prohnali tím separátorem a bylo by hotovo. To se přečišťuje, protože třeba po 5-6 přečištěních ještě se stále dá extrahovat magnetická frakce znova do toho, respektive z toho nemagu ještě magnetická frakce. Trošičku problematický je nikl, to je prvek, který se v magnetickém poli nechová úplně standardně. Vidíte, že je tady nějaká koncentrace původní, něco kolem 1000 ppm, a kolem těch 1000 to osciluje v nemagu i v magu. To je vysvětlené tím, jak je mineralogicky vázán, protože ten nikl v tom nemagu je vázán tady na jílové minerály a v tom magu je vázán pro změnu na oxidy železa. To znamená, že se nám dostává bohužel do obou frakcí a s niklem nikl nemůžeme extrahovat tímto způsobem. No a pak titan, ten krásně vyletí právě zase v tom magu. A ještě jinak se chová kobalt trošičku. Ten máme tady vstupní koncentrace, v nemagu vyletí a v magu se vůbec nevyskytuje. Ten je vázán vlastně čistě na ty jílové minerály, proto ho vidíme jenom v té nemagnetické frakci. A co udělat pro to, aby se ještě zlepšila ta technologická práce nebo její výsledky, tak především to, že můžeme předupravovat ten materiál, to se dělá několika způsoby. My jsme vyzkoušeli ultrazvuk, který funguje tak, že dokáže delaminovat srůsty jednotlivých minerálů, to znamená dokáže uvolnit ty magnetické minerály ze srůstu od nemagnetických a tím pádem roste jejich zastoupení v té magnetické frakci. Po 20 minutách ponoření do vody a po postoupení tvrdému ultrazvuku 20 kHz, tak vlastně vzrostla magnetická frakce o 15%. Takže to je jedna z těch předúprav a samozřejmě nám hodně pomohlo, kdybychom měli možnost separovat na přístroji o vyšší indukci magnetického pole. Víme o přístroji třeba 1,9 Tesla, který by zase mohl zvednout ty podíly magnetické. Každopádně preferovanou technologií, jak jsem říkal, je úprava té hrubé frakce, s tím už jsme taky začali. To upravujeme za sucha a používáme gravitační třídění pomocí vzduchového sloupce a gradientovou magnetickou separaci. Ta technologie je preferovaná proto, protože se týká vlastně zhruba 85% celého objemu té natěžené suroviny. A je důležité zmínit i, že proto, aby mohl být využitý celý ten objem té suroviny, tak potřebujeme zušlechtit ty frakce. Vize je taková, že by mělo být ta surovina tedy komplexně bezodpadově využitá, takže jsme se bavili o tom, že se nám nějakým způsobem daří vytvořit koncentráty nebo prekoncentráty těch kovů ještě před nějakou metalurgií finální. Vyskytují se zde i těžké minerály jako zirkon a monazit, přičemž ten monazit obsahuje cér, což je jedno z těch kritických prvků podle Evropské komise. Zirkon je také důležitá surovina, takže vlastně z odpadu by se dal ještě vyextrahovat zirkon s monazitem a zbylý materiál můžeme využít pro stavebnictví nebo zemědělství. A stavebnictví proto, protože vlastně 80% toho celého objemu tvoří křemen. A pokud ho dokážeme dobře připravit tím drcením, tak vznikají velice zajímavé frakce pro betonářství, pro písek prostě do stavebnictví a tak dále. Takže pokud ten písek nebo respektive ten křemen dokážeme zbavit některých minerálů, které způsobují třeba vady v betonu, tak jako například železo nebo některých železných minerálů, které můžou zvytrávat i jílových minerálů, to je důležité taky zmínit, tak je možné
tento materiál okamžitě vlastně expedovat do nějakého stavebnictví nebo tohoto průmyslu. A důležité zmínit je také použití ekologicky nezávadných metod, což je ta magnetická separace a hustotní separace pro získání koncentrátu zájmových prvků. Bohužel musíme počítat s tím, že je použita nějaká voda právě pro tu nejjemnější frakci, protože ta bez zasucha vlastně upravovat nejde, to už jsem zmínil. Závěrem, snažíme se o úpravu a zušlechtění chudé. Tady už je správně uvedeno v úvozovkách odpadní suroviny, protože odpady vlastně přitím existovat už nebudou. Preference suché technologie, mokrá jen pro nejmenší frakci, to je těch 15 až 20 toho celkového objemu. A kombinace ekologicky a ekonomicky šetrných metod pro získávání koncentrací zájmových prvků. Využití veškerého materiálu, takže nejenom těch kovových koncentrátů, ale dalších těžkých minerálů, jako jsem uváděl ten zirkon s tím monazitem a zbylý odpad po technologických úpravách, po nějakém vyčištění, můžeme vlastně použít pro stavebnictví, to je ten křemen, a při dobrém oddělení jílových minerálů i pro zemědělské účely. Chtěl bych ještě poděkovat Technologické agentuře České republiky za podporu projektu RENC, díky kterému může nejenom tento výzkum běžet. Takže já vám děkuju za pozornost a pokud jsou nějaké dotazy. My moc děkujeme, dotazy jsou. Martin Štrba z České geologické služby, ale jak vidíte, my vás ještě nepustíme. Tak první dotaz. Počítá se v České republice s těžením kritických prvků z odvalů hlušin z dřívějších těžebních aktivit, když už jsou dostupné nové efektivnější technologie? Víte o nějakém příkladu, kde už se tak děje? Pokud vím, tak jsou připraveny třeba na Cínovci, na odkališti, kde už je vlastně ten materiál připraven tím, že je namletý, tak vlastně tam, i když jsou nízké vlastně, nebo nižší koncentrace lítia, tak třeba tam i přes ty nižší koncentrace lítia se vyplatí vlastně to separovat, protože už ten materiál je předupravený. To znamená, že určitě dojde k nějaké revizi třeba bývalých ložisek s tím, abychom mohli použít nebo využít i třeba nižší koncentrace z té bývalé těžby. Už to není jenom o těch primárně vysokých koncentracích těch ložisek, ale hodně do toho vstupuje i právě jednoduchost toho technologického procesu, která může vyrovnat vlastně ty finanční vstupy do toho použití nebo do toho využívání těch kritických surovin. Děkujeme za odpověď. Objevuje se nám další otázka. Jaký je odhad bilanční zásoby niklu a kobaltu z chudých lateritových, to je asi lateritový, že? Lateritových rud v České republice. Je Křemže jediným takovým ložiskem? Co se týče lateritových ložisek, tak je Křemže jediným. Co se týče ložisek niklu a kobaltu, tak jediným není, ale ty laterity mají tu výhodu, že je vlastně tu 30-metrový horizont, který se dá jakoby těžit jednoduše povrchově, nemusí se nikde hloubit, vrtat, nic takového. Co se týče zásob niklu, z hlavy nevím, bohužel, protože já se zabývám tou nejchudší, to by vám řekli ložiskoví geologové od nás České geologické služby, ale kdybyste chtěli mermomocí vědět, tak vám to můžu napsat ještě tak do mailu, protože to někde mám zpracovaný. Každopádně ty laterity se těží po celém světě, je to vlastně dominantní, celosvětově jako dominantní typ toho niklo-kobaltového zrudnění a myslím, že technologicky to je nejjednodušší. Takže máme i jiné typy ložisek, ale tohle to by mělo být jako nejjednodušším způsobem řešitelné pro tu těžbu.